Ahoj, já jsem Luděk Zelenka a jsem Betfair ambasadorem. Na podzim jsem pro vás přinášel své názory prostřednictvím psaného blogu. Letos bychom to chtěli trošku zatraktivnit a budeme jednou týdně přinášet podobná videa. Pro úvodní video jsme si zvolili naše hlavní město a já jako Liberečák jsem se přijel do Prahy ohřát. Jak ale vidíte za mnou, opak je pravdou. Kromě mých názorů a zajímavých hostů pro vás máme připraveno taky několik soutěží. Jedna z nich se bude týkat i toho mostu, co vidíte za mnou. Je to Nuselák, že jo? Přestože to z těchto záběrů tak nevypadá, tak úvodní jarní kolo máme za dveřmi. Máme jsme nabourali. A když se podíváte tady na tohle počasí, na fotbal to není, tak jsem si zašel na klobásku. Protože se hodně diskutuje o tom, jak kvalitní naše soutěž je, tak jsme to chtěli vzít trošku komplexně a budeme hodnotit i občerstvení na jednotlivých stadionech. Aby jsme měli v čím porovnávat, tak jsme dneska začali na Václavském náměstí. V našich příspěvcích nebudu prezentovat pouze své názory, ale budu si k ním zvát i zajímavé a fundované hosty, kteří nám určitě odtajní zákulisí českého fotbalu. Jdete s námi něco natočit? Ne? Takže. Psaný blog i videa najdete na našich stránkách. To je svatý Václav, že jo? Takže tady. A nebo na našem YouTube. K našemu prvnímu dílu jsem si pozval svoje dva kamarády, který toho ve fotbalovém světě určitě znají hodně, a to Horsta Sígla a Martina Lavka. Ahoj. Čau, Zeldo. Dar. Darec. Horste, ty si dal asi tak zhruba o 100 gólů víc jak já. Můžeš teďka nám říct, co děláš? Já momentálně jsem po operaci, asi 10 dní, takže se pomalinku dostávám zase do nějakého fotbalového rytmu. Ty si klidně natáhni nohu. Ne, to já můžu, to já jsem pohodně. Martin Lafek, předseda představenstva Dukly Praha. Martine, můžeš nám říct něco, co chystáte? My jsme mírně oslabili, tak řeknu, protože odešel Tomáš Berger, klíčový hráč, ale zase dostanou šanci mladí hráči. Chci věřit tomu, že máme nějaký body nahraný, takže bychom chtěli prožít klidný jaro. Teďka během zimy se staly nějaký příchody, nějaký odchody a ty bychom si měli společně tady okomentovat. První na řadě je asi největší přestup zimy, to je Petr Jiráček, Kometa, která vylítla během roku 2011. Jestli to jako podle vás není brzo, že odešel takhle? Myslím, že v této fázi asi ten jeho odchod byl ideální, protože naskočil do Bundesligy, která začíná samozřejmě dřív než naše liga a prosazuje se i v základní sestavě. Horvy by měl vychovat kolem sebe prostě novýho Jiráčka. Třeba to bude právě ten Darida, lidi je 21, takže předpoklady k tomu asi má. No, už na podzim trošku spolu vychovával Pilaře, který ho vůbec týrá, taková ta známá kauza. Kdybych jakoby se k tomu měl postavit já, k té kauze tak, jak byla, z pozice majitele, tak bych udělal všechno pro to, aby k tomu nikdy nedošlo, to znamená, aby ten hráč, aby tomu hráči de facto jakoby vypršel kontrakt. Takže v tom prvopočátku to byla chyba Plzně, že si to jako neohlídala smluvně? Nemám úplně ty informace, prostě asi celiství, ale myslím si, že jako jestli je pravda to, co se píše, tak si myslím, že Plzeň si toho hráče měla pohlídat. Vylezlo takový ožehavý téma z přátelského zápasu Belenzona se Spartou na soustřední Sparty v zahraničí a sice vulgární rasistické urážky na adresu Leonarda Kloukeho. Tak bychom si mohli rozebrat i tohleto téma, jestli si máte zkušenosti třeba. Kluci, zase Sparta, už je to zase na talíři. Kde je pravda? Já si myslím, že to bylo nešťastný v tom, že trenér měl stáhnout oba dva. Jak ten trenér, tak to mají dohrát. Tak kámo, ale vy dva, ty vědě, přece si na hřišti, jako vy musíte vědět, co na hřišti padá, ne? Ale jasně, tak ale jaký věci to by na hřišti bylo. Jemu, jak se nadával. No já vím, jako buď to, co tam zaznělo, je prostě face to face. To tak podle mě z 90% je. Jasně. A nebo to Sparta prostě nafoukla. Si pamatuju, Zelí vypil ještě ve Slávii, tak si pamatuju, že někde prohráli a že mi říká, pískal to rozhodčí Matěj. A říká,
že mu asi v 20. minutě říká, Zeldo, dneska vole, to nejde, dneska tady, já mu to vrátím jindy. No. To je kdyby Zelda, ale... A teď Zelda šel s tím do novin a řešilo se to, tyhle. No a vidíš to, a jsme na přípravě, Sparta, my jsme hráli, zase s tímhle balonem, Takže někdy 1950. V Portugalsku a vzpomněl jsem si na Frantu Straku, který vlastně hrál tehdy ve Wuppertalu. Hráli jsme přáteláček, že jo, a najednou Frida se tam někdo sestřelil a Fridas, ty SSáku zasrané. No a jediný, kdo bránil ty Němce, byl Franta, že jo, tak ho tam chytil a takhle nám neříkej, jo, a už chytil. Protirasistická kampaň, to je jakoby celosvětový téma, že jo, to není jenom o sportu. Já si pamatuju jako kluk, 16 jsem na tebe chodil na Viktorku, byl tam Kenny a pamatuju si jako dneska tyhle banány a já jsem se tomu tehdy smál, že jo. Je to, prostě se o tom nemluvilo a to neví, jako já to bral jako srandu, že jo. Takže jako mluvit se asi o tom jakoby musí, ale na druhou stranu zase vracím znovu, co jsem říkal, na hřišti vypadají takové věci mezi protihráčema i spoluhráčema, že si myslím, jakože to je zbytečně jakoby téma, který se ale teď... Ale to je tvrzení proti tvrzení, rozumíš, ten řekl to, že mu něco neřekl a teď se to propírá v novinách dvě strany články o tom, si myslím, že to je asi nepodstatný. No ne, to oni tam byli za zápasem, oba trenéři měli stáhnout, vyměnit je a dohrát to, že jo, měli dva zápasy a hrajou mezi sebou, tak si myslím, že se to nesplnilo. Ve finále přesně tak, nesplnilo to ten účel, neodehrali se zápasy a trapní na tom především prostě jsou ty týmy, že jo, že nemají tu praxi. A teď je otázka, jestli Pergl, že jo, když trénoval za Hřebíka, jestli mu to nějak vracel, nevracel. No přesně tak, to bylo navíc, jako, že prostě ten Hřebík ho takhle setřel, tyjo, přitom to byl jeho svěřenec, tyjo, a on prostě o něm napsal, že na něj výkonnostně neměl. A že na něj výkonnostně neměl a napsal o něm tohleto. Tyjo. V Čechách se nezapomíná. Po Ivetě Bartošovi asi největší rozruch během zimy vyvolal přestup Tomáše Řepky. Na silvestrovském derby jsem mu říkal, že měl krásnou rozlučku, že mu to aspoň udělali fanoušku, já ne Sparta. A pak ho trošku, byl trošku rozmezený z toho, že byl domluvený z Plzeňí na všem a nakonec druhý den to padlo, takže z toho byl trošku špatný. A vím, že Karel Poborský ho potom oslovil a domluvili se, takže tam je vidět to, že Tomáš ještě nechce skončit fotbalem a chce si ten konec kariéry trošku prodloužit. No. Viktorka Plzeň doma a stadion ve Štrucových sadech zrekonstruovaným se Šalke. Jak to odhadujete? Malinko problém může v tom být, že nebudou rozehraný, že zkrátka ten přátelský zápas nebude ten ligový. Takže v tomhle asi si myslím, že může být trošku rozdíl. Druhá věc je, že dneska se vlastně psalo teď před chvíličkou na internetu jako žhavá novinka, že slovenský fotbalový svaz schválil prostě Vrbu do pozice trenéra. Můj odhad je, že to Vrba jako dotrénuje tam teď v Plzni do konce sezóny. Co Šalke, jako je to nepřekonatelný soupeř pro Plzeň? Je to konečná? Myslím si, že stále jsou jakoby trošku my Němci jako trošku na větší úrovni než Plzeň. Ale bude to vyrovný zápas a stát se může cokoliv. Plzeň musí 100% prodat tu vyzrálost, kterou prostě má z té ligy mistrů. To znamená, já očekávám úplně rovnocenný prostě souboj. Jo. Takže na závěr našeho příjemného přátelského povídání si každý z mých hostů připravil jeden zásadní tip pro první jarní ligový kolo. A teď vám ho prozradí. Tak já bych sázkařům chtěl poradit v prvním kole na zápas Olomouc České Budějovice. Byť jsem si na začátek asi nevybral úplně jednoduché utkání, kde se shodneme, že se hraje o 6 bodů, tak pokud se Olomouc chce zachránit, musí 100% dělat body doma. A já vsadím proti Tomáši Řepkovi a věřím tomu, že Olomouc potvrdí pozici domácího týmu a vyhraje. Jsi s nemi dovolit, protože já jim věřím, no to je jedno. A já věřím i vám, takže já jsem si dal zápas. Tady je Lampasáka, nebo Lampasáčku, kdy hrál první jarní kolo s Viktorkou Žižkov. To je první derby a Viktorka má problémy, teďka je v přípravě. A já jsem viděl na podzim Duklu myslím si, že v dost zápasech doma a hráli velice dobře, takže já radím jedničku. A za tématem... Ještě jsem dneska slyšel vtip, jak Vrba říká Bystroňovi, ty vole, jsem říkal, že máš jít na lajdu, tak jsem myslel postranit.